exciting. Sponzor pořadu je Svět oken, největší regionální výrobce plastových a hliníkových oken pro váš spokojený a komfortní domov. Sponzorem pořadu je zásobování teplem Vsetín akciová společnost, váš spolehlivý dodavatel ekologického tepla. Člen skupiny mvvenergie.cz. Sponzorem pořadu je společnost JC Metal, tradiční český výrobce a distributor kvalitních upínacích nástrojů a svařovacích stolů. Tak když se vrátím úplně zpátky, tak to byl nějaký rok 2002, takže jsem začínal po té slavné éře vsetínských titulů a začínal jsem vlastně v přípravce se spoustu kamarádama a s klukama z základní školy a bylo to vlastně úplně super zážitek, už ty začátky. Já si myslím, že to byl taťka, i když hrával fotbal, tak si myslím, že on řekl, pojď, jdeme to zkusit hokej, protože to hráli vlastně i spolužáci ze školy nebo ze školky, vlastně takhle, takže tady to byl ten hlavní impuls, abych začal hrát hokej. Prostě si myslím, že všechny kluky v mém věku, a i starší, mladší, tak prostě všechny to ovlivnilo tady to, že Vsetín žije hokejem a vždycky žil a bude žít. Takže tohle mě hodně asi nakoplo do toho hrát hokej. Já když se takhle vzpomínám na začátky moje, takže jsme právě museli hrozně brzo stávat na tréninky, bylo to někdy okolo 5 ráno jsme stávali a všechno jsme museli být na ledě, protože bylo vždycky strašně moc vytížení na zimním stadionu a trénovali tam vlastně od přípravky až po muže se trénovalo vlastně na jednom stadionu a proto jsme museli stávat my v tom věku, tatínek ráno vstával, někdy maminka, někdy děda, že se mnou vstávali brzo ráno, museli stávat, aby mě odvezli na zimák, potom z tréninku zpátky do školy. Po škole zase na trénink, prostě měli toho určitě náročné. A to bych měl hrozně poděkovat, protože i ty nervy, i ty finance, nervy, prostě všechno do mě investovali a já jim to snad jednou vrátím nějakým úspěchem. Tak tohle na tom bylo takové nepříjemné, ale zároveň teď na to vzpomínám i strašně v dobrém, protože tady to byly vlastně nejlepší, ne že léta, nejlepší, snad ještě čekají, ale i tohle bylo to krásné na tom hokeji. Všechny soustředění, co jsme prožili s klukama, když jsme jezdili do Velkých Karlovic na soustředění, tak to jsou nezapomenutelné zážitky na ty kluky, se kterými se do dneška střetávám. První trenér můj byl Šiška, pan Šilhan, tak ten to byl můj první trenér vlastně v té třetí třídě, a pak tam bylo spoustu trenérů, jako Miroslav Kubo, Luboš Ženáček, Libor Ford, to až těch strašně moc jmen, kdybych všechno měl jmenovat, tak nevím, jestli bych si úplně vzpomněl, ale začátky byly určitě krásné, jako to byly turné, kde jsme jezdili do Dvora Králové, do Ostravy, tak tady tohle bylo asi na tom to nejhezčí, když jsem začínal. Já si myslím, že když jsem byl takhle mladší, tak jsem byl docela kopyto, jako ne, že bych teďka nebyl, ale když jsem byl mladší, tak ten hokej mi nešel úplně tak jako ostatním, co si vzpomínám, že jsem nikdy nebyl o nic lepší než ostatní kluci. Nejtěžší bylo asi u toho vydržet, protože to bylo docela těžké, nebo těžké to bylo se školou zvládat a tady ty začátky v tom to nebylo úplně nejlehčí, ale myslím, že kdo vydržel, tak toho nebude nikdy litovat. Každý tým má vlastně svého skauta, který se jezdí dívat takhle různě po jiných ligách, jiných týmech a sledují tam mladé hráče, které si potom vyhlídnou a po případě si je vezmou. Já jsem odcházel kvůli tomu, že tady se vlastně hrála druhá liga, bohužel, tak jsem musel odejít právě do Pardubic, kde byla viděna i extraligy. Přišla nabídka vlastně z Pardubic a ještě z nějakých jiných klubů, ale
nejlepší nabídka mi přišla z Pardubic ohledně jakoby pracování s mládeží a tou šancí právě se dostat do extraligy. To mi bylo 18 let, takže to bylo přechod do juniorky, do juniorské soutěže. Já měl určitě štěstí na prvního trenéra v Pardubicích, který mě hodně pomohl a sám mě vytáhl, takže tohle si myslím, že jeden z hlavních důvodů, proč jsem tam zůstal. Ambice musí být vždycky nejvyšší, že jo, samozřejmě, ale nejsem za žádný snílek, abych snil o tom, že budu v NHL, ale samozřejmě bych se tam rád dostal, ale uvidíme, co bude. Samozřejmě cíle musí být nejvyšší, takže bych rád to někam dotáhl, aspoň někam do zahraničí bych se rád podíval. Finskému hokeji bych popřál jen to nejlepší a aby se vrátili tam, kam patří, protože vsetínský hokej za mě a určitě za víc lidí mluvím, že patří na vrchol a byť je první liga dobrá, lepší než druhá liga, ale stejně bych jim hrozně moc přál, aby postoupili zpátky do extraligy. Když bych dostal tu nabídku, teď samozřejmě mám prioritu extraligu hrát, takže nad tím moc nepřemýšlím, ale kdyby Vsetín hrál extraligu, tak určitě o tom budu hodně přemýšlet, kdyby měl Vsetín zájem, tak bych se strašně rád vrátil do své domoviny. Sponzor pořadu je Svět oken, největší regionální výrobce plastových a hliníkových oken pro váš spokojený a komfortní domov. Sponzorem pořadu je zásobování teplem Vsetín akciová společnost, váš spolehlivý dodavatel ekologického tepla. Člen skupiny MVV Energie.cz. Sponzorem pořadu je společnost JC Metal, tradiční český výrobce a distributor kvalitních upínacích nástrojů a svařovacích stolů.